Dneska budu hrát hru z Mega Driveu, která se jmenuje Merc. Čte se to asi Mers. Kterou znám, je to střílečka, mám tam dokonce rekord na Rotax, máme 54 300, ale nikdy jsem to pořádně nehrál, takže se určitě překonám. Takže já jdu na to. Spustím si to, ještě si tady popřesouvám v okna trošku. Tak. Z roku 91. Jsem nějaký cukatej. No, snad dobrý. Takže nějaký problém. To nemůžu. Já to nemůžu odstartovat, tak je to možný. Takže něco ještě je tady divně. Tlačítka. Co X, V, B, N, M. Jsou tlačítka A, B, C, X, Y, Z. Doufám, že tolik jich není potřeba. Co X, V, B, N, M. Nic to nedělá. Mezerník, mod. Shift, aha, je start prvního hráče. No, a ten stejně nefunguje. 4, 5, 6, 8 na numerickém bloku směry druhého hráče, to už mě nezajímá. Aha, tak proč to nejde? Může mi to někdo vysvětlit. Odpojil mi někdo klávesnici. Normálně by to mělo jet. No ne, prostě se to rozhodlo, že to nebude reagovat na klávesnici. Tak se podíváme do... Nikam se nebudu dívat. Ne, moment, musím to vypnout. Resetnu si ovládání do výchozího stavu. Možná jsem to měl nastavený na to. Aha, počkat, tak já to ještě neresetnu. A zapojím si tady gamepad. Protože možná jsem to měl nastavený na něj. Tím bych si to teďka rozhašil. Takže já to zapojím, až najdu konec. Tak, nepadat. Spustím to. Přesunu okno. Tak a teď už všechno určitě půjde. No jo, teď to říkám. Arcade mod, originál mod, tak se podíváme nejdřív tady do option. Tady si to můžu zvolit taky, je tam normál, ovládání, střílení, mega crash, jo, co to je? To bude asi granát, myslej. Rapid, on, off, já se nechci umačkat k smrti, asi po první životě dám teda automatiku, když to jde navolit. Tak, a zkusíme teda arkádu, originál, já jsem myslel, že arkáda je originál, tak zkusíme nejdřív tohle. Takže vycvičený profesionální voják, to je všechno, co jsem si přečíst, dobře. Asi to nebude moc duchaplný, něco s prezidentem, byl zajatý jako rukojmí. Vláda nemůže poslat vojsko, takže pošlou asi mě, abych ho zachránil. Jo, takže jdu zachraňovat prezidenta. Takže stačí teda, že budu držet. A ono to takhle střílí. Masakra. Já jsem nedomyslel jednu věc. Já nejsem zvyklý rád na gamepadu tady ty arkádovky. Ještě si... Jo, takže jo, to je speciální bomba, když zmáčknu čtvereček. Na PlayStationovým ovladači. A tady to nic nedělá, jo. Takže prostě střílím a házím bomby. Mám lepší střely, tady síla nějaká hromada. Sejmul jsem celý barák. Doufám, že mě... Já jsem byl nějaký neviditelný, on mě určitě zabil, kde mám životy. Tam nemám životnost. Aha, no to mám na životnost. No, ale mě asi budou zabíjet tím, že se mě dotknou. Mám takový pocit. Proč lezete ze zadu? Tam jsem to přece vymydlil. No to je podvod, tak tohle to ne, teda to se nedělá. Jsem asi neměl žrát, když oni tady ještě fucou. Tady je nějaký bonus. A už si ho nemůžu zjít.
Druhý podvod, vidím bonus, ale nemůžu si ho vzít. A tady bude boss, vrtulník, kterýho jsem vždycky asi nechcí, protože mám teprve 6000 a na ráno mám o nulu víc. Tak, no, teďka musím sejmout, on po mně bude střílet. Au. Au, hodím bombou. No, zabiju bombama, neumím taktiku. Aha, já už nemám, tak teďka už ho nezabiju bombama. Já nevím, já myslel, že mě zabijí jenom tam, kde to dopadá na zem. Ono mě to zabijí, i když mi to přeletí přes hlavu. To už je třetí podvod. První hra a hned tři podvody. Já jsem se připojil, to jsem nechtěl, a jak to, že umřel? To mi chcete říct, že jsem umřel přesně v okamžik, kdy on začal umírat. No dobře, tak jsem se připojil nelegálně. A to jenom proto, že jsem to chtěl odmačkat. Chtěl jsem rychle začít znovu, ale nevadí, já se sem stejně dostanu. Tady stejně umřu rychle, až to budu hrát znovu, tak se sem dostanu v pohodě. No, v pohodě úplně ne. Ona na tohle prvního bose bude nějaká jednoduchá taktika určitě. Tohle jsou děla? Ale děla jsou přece starodávní takovýhle. Tohle má v týhle tý... V tomhle tom konfliktu vůbec nic dělat, to je plamenomet. Ale je s tím trochu problém, já se otočím a on než tam dojede, jak to trvá. A co je tohle? To vypadá líp. To vypadá kontrácky. Slyším nějaký divný zvuky, ale je to muzika. Znělo to dost potravně teda. A to mám dost potichu, takže nevím, jak to zní normálně, jestli mi unikají ty libý tóny a pustí to ke mně jenom ty otravný. Jsem se bral up. Nevím, jestli to měl být teda život. Nestíhám sledovat, co všechno mám okolo. Koukám jenom, co se tady děje přímo. Jo, tak ty držáze bomby? Tak já taky. To hodím dvě. Už je tuhej, možná byl tuhej už předtím, hodil jsem ji úplně zbytečně. Au. No mě to odmrští úplně. Jau. Mě to odmrštilo až do hrobu. To už je zase po mně. Ta muzika, hlasitost muziky vystřeluje do minus 35 decibelů. Já když mluvím, tak jsem až minus 10 anebo minus 5 a to už je moc. Tak doufám, že to moc nebude na hlas. Takže jdu na to. Zkusil bych teďka tu druhou verzi. Tu originální. Nevím, co to má znamenat. Uvidíme, jak to bude vypadat, jestli to bude něco úplně jiného. Začínám na poušti a dojdu asi tamhle na ten ostrov. To vypadá v pohodě. Řekl bych... Radši zatím bych nic neříkal. To bude nejchytřejší. No, já jsem měl pocit, že se dalo jít ještě tam doprava. Je to takový trošku chučí, no samozřejmě, že se ho dotknu. Možná on vystřelil, no. Ale ne, já si myslím, že když se ho dotknu, tak on mě prostě zraní. Musím do vody. Je to takový chudší, ale zdá se mi to lehčí. Ne tak nebezpečný jako tamto. Samozřejmě arkádovka bude vždycky těžší. A jen co jsem to řekl, tak jsem si vzpomněl na tu hru, co jsem hrál. Z divokýho západu. Sunset Riders? Myslím, že jo. A ta právě na arkádách vypadá líp, ale na tom Mega Driveu nebo na čem jsem to hrál. No já jsem mohl jít i sem, jo. Tak půjdu sem schválně. No to Mega Drive je těžší. Aspoň se mi dost teda zdálo, když jsem to zkoušel. No tady jsou jenom bonusy. Tak to jsem se šel zbytečně. Jako kdyby mě zajímalo skóre. No tady bych mohl asi nabírat body. Mě se tady furt, no, nebo bych tady mohl chcípnout. Mě se tady furt rodí. Takže potřebuju pokračovat tudy nahoru. Rozsekám jen tady zahrádku, tak. No jo, plot. Bych zrovna potřeboval postavit u nás. Moc se mi do toho nechce.
Ale nebudu tady rozvíjet teorie o plotech, protože například takový, proč ocelové ploty, ty levní z oby, existují jenom ve formě plotu, kdy je potřeba udělat podezdívka, kterou udělat nechci. Tak to tady rozvíjet nebudu, takovýhle teorie. No. Tohle byl divný člověk. A něco mi dalo. Ale ty levely vypadají docela jinak. Já na ní nemám žádnou taktiku. No. Nebo on pak bude střílet nějaký rakety, mám pocit. Tak počkat, zkusím taktiku. Takhle střílet, takhle, vždycky ho trefí trošku, pojede. Tak mi to nevyšlo, ale nic mi neudělal. Teďka vůbec netrefuju a on trefuje mě, to není dobrá strategie. Mám ještě 3 bomby, já to vím, ale nechci plejtvat. Chci ho zkusit zabít bez toho, aby hodil bombu. Protože on vypadá, že je hodnej. Tohle je dobrý. Co dělá? Já po něm. No, tak v nearkádové verzi takhle ho sejmout je celkem v pohodě. Sice jsem málem skoro umřel, ale teďka bych mohl dostat body za to, že jsem ušetřil bomby. A dostanu prdlajs, no. Tak nic. No a tady zařvu. Kolik mám bodů? 29 tisíc. Kuřata, oni mi nedali plnou životnost. Já rychle to sežer. Ani tohle mi nedalo plnou životnost. No, lezou ze zadu, největší zápor týhle hry zatím. Nepřátelé lezou ze zadu. No. Musím mít bombu. On to přežil. Hodím ještě jednu bombu. Se dá tohle to. Nejhorší je, že ono se to dá. On to neumím. Já můžu jít dovnitř. Dostanu, hele, co to je? Slyšel jsem o tobě. Pomůžu ti. Aha. Ženská mi pomůže. Co si můžu koupit? Bomby? Za co si to můžu koupit? Jo, za ty odznaky. Tamhle ty medaile, 18 medailí mám. To je životnost 3 dílky, životnost 16 dílků. To je ta bomba. Lepší zbraň, power up. Zvýší mi to maximum životnosti. Tajná informace. Za korunu. Doufám, že si můžu koupit, kolik věcí chci. Já si koupím tajnou informaci. Některé boxy mají v sobě bombu. Jo, to když rozstřelím a čekám, že tam bude power up, tak někde bude bomba. Aha, no. A co když si koupím další informaci? Mezi plotama najdeš věci, které můžeš zničit. Zajímavý. Ale už došli. Tak já mám ještě tady dost, ale životnosti mám málo. Takže já bych si koupil za 8. Nebo power up. Bych si koupil power up. Si můžu vybrat nějakého člověka? Co je zase tohle? Tam jsou nějaký 2 lidi. Jo, takhle. Takže já jsem šel do obchodu a ještě se mnou půjde ten člověk, co mi bude pomáhat, nebo co? Nevím. Takže tomuhle to dám. To můžu mít tolik upgradeů, jo. Aby prodáno, aha, to si víckrát nekoupím. Tak si můžu ještě zvýšit tohle, ale pak už si nekoupím lékárničku, takže já si teďka radši koupím lékárnu. Nebo bych si mohl koupit bombu. Protože tam bude zase nějaký ten tank, kterýho se bojím. A kuře tam najdu spíš, zkusím si vzít teda tohle. Já si to vemu, tak. Kolik mám ještě? 6 korun. Tak to si ještě zkusím, o kolik mi to zvětší. Asi o jeden dílek. Což jsem nevěděl, jak velký dílek to je. Tak, 0 korun, jdeme na to. Tak. No, nikdo mi nepomáhá, mohl jsem si vyměnit, nemohl jsem si vyměnit postavu. Nebo já nevím, co to s tou postavou teda tam bylo. Ale už mám aspoň 2 střely, potřebuji nějaký kuřata.
boty. Dostal jsem nějaký boty. Se vždycky hodí. No, tohle byl ten plot, zatím plot. Au. A teď si můžu vzít to... No nemůžu. Jo, já jsem chcíp. On je, jo, to je jako další život, tenhle další člověk. Akorát nemá upgrady. No. No, ale má plamínek. Takže tohle byla ta rada, jakože tady, že je ten plot a já za něj můžu jít a něco tam najít, jo. No, to by mě opravdu nenapadlo. Nechtějte, abych vám tam hodil bombu. Musel jsem to udělat. Jsem se taky podívám, tak bude něco dobrýho. Bomba. Tenhle je hezký zameták, akorát hrozně pomalu se otáčí. Ale asi to bude lepší. Radši jsem udělal bombu. Aha, tady přesto se nedá chodit. Dobře. Střel mi to do palice, ne po mně. 56 tisíc. Tak takhle by to nešlo. Ale tahle verze se mi docela líbila víc. Sice má horší grafiku a všechno. Ale zdá se mi to nějaký lepší. Zkusíme teda ještě jednou arkádovou. A arkádovou bych si nechal potom na arkády. Tady by mě zajímala hlavně ta jiná. Každopádně tahle arkádová bude stejně ochuzená, jo? Podle mě teda. Proti té automatové, ta je určitě vymakanější. No, 100% je vymakanější, protože tady můžu střílet tady do těch palem, ničit tady prostředí, tady se sesouvá. No, jsem nemohl dál. Sesouvá se tady kopec a podobně. A to je ještě v této jednoduché grafice, normálně na arkádách, to je vymakaný úplně ještě víc. No, tak jsem se tam zasek. No, tak tenhle, už vím, na co se vymluvím, tenhle ten ovladač, gamepad, se na to úplně nehodí pro mě teda. Já na to nejsem zvyklý hrát na gamepadu. A je to spíš takový oprus pro mě. Nevím, na co jsem si ho tady naštolovával. To mě docela zajímalo. Asi na nějakou složitější hru. Au. Au. No, můžu se připojit. Tak já se připojím. Já se tady popřipu. Nejdřív dáme tu arkádovku. Tady odpálím. Tu dojedu do konce, protože ona bude, ona zase bude, no bude trošku jiná než na tom automatě, jak jsem říkal, no ale možná ten design bude úplně stejný. Ale jo, dojedu tuhle arkádovku a pak si zahraju tu normální. Což teda nevím, jestli se podaří, protože já nevím, jestli tady mám nekonečno připojování. Takže to možná nedojedu. Ale abych jí měl z krku. A nakonec si ten plamenomet vemu. Nebo ne. Když tady mám tuhle hezkou zbraň, já si vemu tu zelenou. Už tady zase začíná ta otravná muzika. Hele, já si do toho můžu vlíst. Můžu střílet rakety. Teď jsem si vzal nějakou jinou zbraň, kterou nechci určitě. Co tyhle ty sudy, proč to nejde zničit? No, tohle se mě asi zničit, dokud mě to nezničí, už mě to zničilo. Tak. Věta složená ze slova zničit. Tak to bylo těsný. Radši jsem udělal druhou. Tady jsem to udělal moc brzo, protože on je tam nahoře, tak mě bude tady vraždit. A radši zdrhnu, ježiš, má je tady třetí. Seber to! Co tady mám dělat, já je mám ničit, no ale já se jich bojím. Wow. To byl. Aha, už vím, nevím, hodím bombu. Přípnul. Kuřata, kde jste? Já musím k tomu parchantovi doleva. Dejte mi nějaký kuře, hamburger mi stačí, kuře to nemusí být. Kuře, pryč, všechny tam nechám. Hele, kuře, sakra, já jsem tam nechal i kuře. No to není kuře, to je nějaký nevím co. Každopádně je to životnost. Ježíš, boss. A když už jsem konečně... Ne, není to boss. Aha, vypadlo to bosácky, tady to nic.
Tady je nic. To má znamená tohle nic. Ale to nevede. Já, boss! Buď hodnej. On mě zajel. On mě zapálil. Dobrý. Tak střelí mi raketu do hlavy, pak mě přejede a pak mě zapálí. Tohle mám asi uhnout, asi mám jet někam nahoru. Au! Já tomu zkusím uhnout. Vyšel jsem nahoru. A vyšel jsem dolů. Jenže já bych potřeboval chodit třeba nahoru, ale střílet furt dolů. No, takhle mu nic neudělám. Aha, už je tu. Není tlačítko, tam byly 3 tlačítka, 2x střílení a 1 ta bomba. Jedno tlačítko by mohlo být zamknutí střelby směru. To by bylo nejlepší. Takže tohle jsem sejmul. Tankovou linii jsem přerušil. To nechci. Já chci tady ty zeleňáky pěkně. Tady toho je moc, to nejde. Nevím, jak se tohle mám zbavit. Kdyby ze zadu furt nelezli noví nepřátelé, tak bych to chápal. Tohle nejde zničit, to je taky divný. Takže co tady? Sem? Aha. A tohle nepřítele znám z té druhé verze. Zvýšená životnost. A když se najde správný úhel, tak on tam nemůže střílet. Ale tady to nějak trošku poznávám. Tady jsem na automatu asi byl. No, tohle si můžu vzít, nevím, jestli mi to... Enter. Já myslel, že to bude shop. Připadal mi trošku divně. Ježíš, zase nějaký dělo všude furt. Hodím bombu. To je nejhorší, že oni tady všude furt lezou mi do zad, já se tady nemůžu na ně soustředit. A vyhejbat se něčemu ještě. Ne, nejdřív bych ho měl zabít. Chcípni, tak. Abych si to měl tady se vzbírat. Jedna bomba. Tohle bude horší. Ježíš, to by bylo tak příjemný, kdyby nelezli furt ty parchanti ze zadu. Tady jsou nějaký nový zbraně, já nic nechci. Tamhle je nějaká úplně nová, kterou jsem ještě neměl. To budou nějaký rakety určitě, je to nějaký tlustý. A já si nechám tohle. No, tady to se zaseknu, na bombu mám, radši hodím, protože hele, do tohle můžu vlíst. Jo, jsem tam moc dlouho nepřežil teda. Ty rakety můžu sestřelovat. Aha, no, mě tady zabijou zase tyhle ty obyčejný pěšáci. To trošku zpomaluje, cítni ty dělo. Růžový bazukáč, no tak to přehnal. No, my se tady roděj. Já tam nemůžu střílet. Už to bouchlo. Tady bude zase boss, tady bude nějaká ponorka. Ne, vrtulník. Rakety a... Au. Radši hodím bombu. Dokud ještě žiju. Už nemám bombu, takže teď už jenom umřu. Jak to, že mě přejel? Já jsem myslel, že to do něj budu kropit. O to víc. On mě přejede klidně. Připojit. Bombu. Vypadá to úplně. Au. Vypadá. Měl jsem 2 bomby, proč jsem je nehodil? Protože to vypadalo, že to není úplně zlý. Odházím všechny bomby a je po něm. Doufám teda, no. Už jsem se dostkrát připojil, takže buď mě to teď zařízne, nebo je tam nekonečno připojování. Bonus mě nezajímá. Teprve teď mám 60 000.
Tak já jsem to odmáčknul moc rychle, jasně, tam byl nějaký nápis, jako jsem přerušil zase vodní linii nebo něco takového. No, tohle nechci. Plamenomet, i když teďka upgrade by vypadal ještě o mnoho víc líp než předtím. Možná by tady byl lepší, protože s ním se dá hezky zametat a tohleto je horší to ovládání teda. Taky k tomu přispívá ten gamepad, přesně jsem to schytal, tady se jde hrozně blbě v té vodě, hrozně pomalu. O, konečně už tady se dá chodit trošku normálně. Tenhle strom nejde zničit, jenom na začátku. Šli zničit ty palmy a teďka už jako mi chcete říct, že tady nikde nepůjde zničit nic, nebo co? To mělo nalákat hráče jenom. No, se to zpomaluje. Já mám jenom jednu střelu. Až doletí, doplave, tak mám teprve další. Co tam mám vejít, nebo co? Aha, to mám zničit. Já radši hodím bombu. Ježišmarja, tady je další, oni mají naváděcí v konce. Naváděcí torpéda. Pojď. On nejede. Proč nejedeš, ty blbče? Mě tam nějak zaseklej, nebo co? No já tady nemůžu jet. Já tady musím čekat, až umře, ani nemůžu vylíst. Zapně. On se zabije o mě. Tak poprvé chci, aby... Tak, hodnej. Teď tě za to zabiju. Tamhle je enter. Hele. Mě to ukazovalo šipku doprava, ale přece. Ale... Tak já z toho nemůžu vylíst. A já musím nejdřív asi doprava tam vylíst. A pak zase tudy zpátky. Tady vylezu. Tady si něco vemu. Sakra. Tady je ta speciální zbraň. Já si teda vemu, ať vidíme, co to je. No, jsou to nějaký bazuky. Tady si, to je zase výtah, jak jsem zase čekal e-shop, ten e-shop bude asi, no e-shop to asi nebude, bude to jenom shop, ale ten bude asi jenom v té originální verzi. Tohle už zase vypadá bosácky, tentokrát tam bude ponorka moje, kterou jsem si tady vyvěštil. Ne, tak zase to nebude ponorka, asi ty ponorky nedočkám. Mám nějakou bombu, radši se nedívám, radši nevidím, mám tři. Tak radši jednu hodím. Já ji hodím před sebe a ono mi to asi nic neudělá, když to bouchá jinde, aha. Jsem myslel, že to bouchne prostě, ať jsem kde jsem, tak to bouchne v prostředku obrazovky a už nemám. Ono ne, ono to bouchne kousek přede mnou. Jsem mu se nedá uhnout ani. Vždyť je to pomalý jak slimák. A já celou dobu zdrhám. A nic. Game over, no. No, takže dál se nedostanu, to už je jasný. Ale tohle byla ta arkádová verze, ta nás moc nezajímá teďka. Co mě zajímá, hlavně ta originální, ta se mi i víc líbila. Aha. Jenže bojím se, že já když nemám klid na tu hru, že mi někdo furt leze do zad, tak bohužel... Nevím, jak to dopadne. Respektive skoro bych řekl, že vím, jak to dopadne. Špatně. No a další věc je to. Že nevím co... Jo, už vím, že když letí ten granát, tak v té arkádové verzi on neměl pod sebou stín, mám takový pocit. Takže jsem nevěděl, kdy mi spadne na hlavu a tady má stín. Takže vidím, že je ještě vysoko a můžu tam tudy jít. A teďka mám rychlý chození. Tak to je v pár. Pohodě. Tak mi říkali, že občas tam může být v bedně schovaná bomba, tak si ji nebudu brát. Až teďka narazím na shop, tak si zkusím koupit zase tip. Schválně, jestli mi to dá nějaký jiný, jestli jsou tam náhodně generovaný. A nebo jestli tam budou furt ty samý. Já bych řekl, že tam budou asi furt ty samý. Tak tady jsem věděl sice, že to nikam nevede, au. Ale chtěl jsem si to vyžrat. Všechno úplně žrát nebudu. Abych rád na to šel takticky. Trošku. No, tady jsou nahoře. V těch zákopech, takže bych si tady hezky takhle počkal, zabil všechny, co na mě lezou, pak by už zůstali jenom ty v zákopech a nějak bych je udělal.
To by mě bavilo, ale když mě tady furt někdo vyrušuje, to je o ničem. Proto mě baví hra Who Dares Wins 1-2 na C64. Je podobná střílečka, ale o mnoho klidnější. A tam právě mám na všechno čas. Můžu je takhle v klidu vystřílet. Postupuji si akci rychle. A myslím, že mě ani dokonce nezabíjejí tím, že se jich dotknu. Vypadá to trochu jako Komando, ale Komando je strašně splašená hra. No, tak teď jsem tady. Já se nemůžu vlastně připojit. A mám jeden život, sakra. No teda zkusím zabít... Ne. Nebo jo, zkusím zabít normálně. To je jeden zásah. On pak čuměl. A nic nedělal. No. Počkáte, on má nějakou taktiku. Čumí, vystřelí, teď vystřelí znova. Teď bude čumět. Ne. A teď bude čumět. No, on prostě někdy čumí a nestřílí. No, ještě jsem tam nečekal. Už jsem chtěl čekat. On se znova rozletěl. Ještě má dvě čárky. Ne. Radši pryč. Au. Tady oddělá, já kvůli němu chcípnu, kdybych radši hodil ty bomby. Tak jsem nakonec udělal nejhorší strategii, co šlo. Nechal jsem se 10x zranit a pak jsem ještě vyplejtval bombu. No. Jsem to mě udělal obráceně. Když bych už to takhle plánoval, tak nejdřív hodit bombu a pak ho dodělat. To je lepší strategie. Protože pak teďka on měl třeba už málo životnosti. No prostě nebudu nad tím dumat. Sice jsem tu životnost viděl, no ale... Nevím, kolik mu bere ta bomba, ani jsem si toho nevšiml. Super, no. Tak tohle nebude dobrý. Ježíš, já jsem si zase sem... Věřím té bombě, že zamete ten obraz a ona se hodí doprostřed nahoru. No. Tak tady dostanu život. Dobrý. No, co já si teď koupím? Já si koupím plnou životnost. Já to chci, tak. No, ani plnou mi to nedalo. Pak si koupím asi bomby. Já tady tu nápovědu si kupovat nebudu. No, bomby ne, takže bombu. A potom nějaký žrádlo nebo power-up si vemu, tak. A ten, tohle si teda bych věděl. Jo. Nějaký bedny mají bomby vevnitř. Dobře, takže to dává furt to samý, takže už příště si to nemá smysl kupovat. Tak, mám upgradelou zbraň. Znova jí mám upgradelou na trojitou. Mám dvě bomby jenom. Sakra, ti trefil úplně zbytečně. Tady vím, že žádná bomba není v bedně. No, tak tady co s tímhle? Co s tímhle? Musím jít pod to a hodit bombu, abych to zabil, a já to stejně nezabiju. Tak to není dobrý, no. Tohle je ještě úplně blbý. Tyhle blbci ze spoda zase, no. Co já s nima mám dělat? To já nechápu, tohleto. Kdo to vymyslel? Kleská hra. Takhle jí zkazit. A jdu pryč. Nejdu, nebudu se tady bát. To dá znamenat, že umřu. Ono to někam vede. Teď nevím, jestli minule jsem šel tudy nebo ne. Ale dneska, ale dynamit tam byl, nevím, co to udělalo. Zdá se, že mě to akorát zranilo, to byla ta bomba asi. Takže to, ta bomba vypadá jako dynamit, jo. Tak to chci vrátit korunu, protože oni říkali, že je tam bomba, a ne dynamit. Tenhle ten kudličník jde přímo po mně. Bomba, dynamit. No jo. No. Vylítne ze spodu obrazovky a zabije mě. Což byla moje blbost, neměl jsem chodit dole, že jo? Měl jsem jít prostředkem, tamhle byla bedna, v ní určitě kuře. A nahrál jsem 65. Hmm.
počkat, ještě zkusíme jednu věc. Když dám option, když tady dám originál, aha, normal a hard. Tak já jsem si chtěl dát lehčí obtížnost a ono to v originálu nejde. Takže jsem si myslel, že třeba na lehčí obtížnost by zezadu nechodili ty pošuci, co mě tady otravujou. Kazej celou hru. Takže bohužel to asi nepůjde. No, už zase lezou. To je škoda. Taková pěkná hra to mohla být. To zkazej jednou takovouhle blbosti. Jdu pryč, dneska to nevyžírám. Napravo. No, a oni ještě, jak furt mě sleduje ten parchant. Takovou dálku. Už jsem si vzal boty, už mu možná zdrhnul. A furt tam je za mnou. Říkal jsem, že to nebudu vybírat. Teď jsem mu zdrh konečně. Šel přes půl levelu za mnou, no. Zezadu. Jak to, že tam nemůžu projít, vy blbci? Tudy nemůžu projít. No nemůžu. Tudy můžu. To je menší mezírka, a tou projdu. Další podvod. Co tohle to? Dej sem lékárnu. Taky by mi mohla doplnit doplna úplně. Já sice plnou mám, ale když jsem si ji koupil, tak mi doplna nedoplnila. No, a co tady s tím blbém? Jsem asi moc neubral, jak tak koukám. Musí nějaká taktika, nemůžu přece tady takhle trapně dělat. Jenže já než někam dojdu, že bych šel třeba sem a potom střílel šikmo. Já na něj ani nedostřelím. Ale mám podobně životu jako minule, mám pocit. A to jsem se vůbec nesnažil, jenom jsem tady zkoušel nějaký šeškárny. No já se nedostanu tady ani do toho třetího, protože se nemůžu připojit, no. Takže druhýho, že se nedostanu, ani neuvidím toho bose druhýho. Tady jsou ty tanky těžký. A když tady ze zadu furt někdo vylejzá, tak já nemám šanci ho nějak zabít. No. No na to potřebuji prostě klid, nebo mít zamykání aspoň toho míření. On po mně sype milion střel, potom ještě mezi to rakety a zezadu lezou v pořád nekonečno vojáků. Tak já nevím, co s tím. To je škoda, že to má takovou splašenou hratelnost, podobně jako to komando. Aspoň to, ta originální hra by mohla být klidnější. To zkusím ještě jednou. Já mám 40 minut, ale jako tohle nemá cenu zkoušet. Kolik hodin, protože... Na klávesnici, jako kdyby nechodili zezadu, tak bych to i předělal na klávesnici. Že by mi to mohlo jít líp, ale to nevyřeší ty chodiče zezadu. Kdyby aspoň jenom chodili, kdyby ta hra byla chytrá a řekla, dobře, budeme ho otravovat zezadu s nějakýma nekonečnou vojákama. Ale aspoň nebudou střílet. Tak furt by to bylo ještě lepší, ale tohle. Já vím, že tady jsou věci, tak si je vemu. Poběžím rovnou nahoru, nebudu se tady ničím zdržovat. Ani je nemusím zastřelit vlastně, co když to jenom takhle proběhnu úplně narychlo. Oni jsou takový na mě, že posílají nekonečno lidí za mnou, tak já je tam nechám. Jasně, boss, a ještě mi tady nechá nepřátelé. Tak počkej, až budeš tady u mě. Teď hodím bombu přímo. No, že by mu to nějak extra úplně ubralo, se taky říct nedá. Jako takticky zabít jde, ale je to hrozná nuda. Podle mě se to takhle vůbec dělat nemá. Bombu si musím schovat, podle mě. Už má jednu čárku. Tak je po něm. No. A
teďka druhý level. Normálně, když by mi to nešlo, tak bych ten druhý level šel prostě pomalu. Ale jak říkám, už po 150. nedá se to kvůli tomu, že lezou zezadu. Takže já zkusím opačnou taktiku, nažeru se a budu metelit dopředu. Ať si nic mě nezajímá. Jo, tohle mě zajímá. Tady si mám život. Respektive druhou Barnera, druhýho člověka. Já bych se mohl nějak léčit. Vyléčím se. Bombu si vemu. Kolik mám? 0. Tak. A rychle. Na plný kule. Jeden voják na obraze mě zabije. Vlastně. Kudličníci tady zkoušejí něco, ale mají smůlu. Tak na to hodím bombu. Ono to ani nezabije. Aspoň to trošku vyčistilo vzduch. Vypadalo, že mě to nezabilo, ku podivu. Tak, už můžu zase pelášit pryč. Nezajímaj mě, nezajímaj. Dynamity, já jsem myslel, že to přeběhnu a ono jak to seberu, tak to bouchne. Tady nebylo nějaký kuře náhodou. Sakra, to není ono, já myslel, že jsem jinde. Tady já, tady jsou zase vraždy. Že ho ani netrefím těmahle úzonkejma střeličkama. Já když peláším dopředu, tak to je blbý, protože... Nejenom, že mě tady vraždějí ty dynamity, ale já pak neseberu všechny power-upy a mám takovýhle fusátko, abych potřeboval aspoň ty trojitý střely, tímhle nic netrefím. No, trojitý střely... Ježiš, já mám dvojitý teprv. Jsem za celou dobu neměl žádný power-up, jo. To je smutný. Aspoň, že jdou sestřelovat tyhle ty rakety. To je jediný pozitivní, co na tom vidím. Se tomu nemusím utíkat, ale stoupnu si přímo pod to. Sejmu to. No, tady to bude asi horší. Ale tohle tady jsem nebyl. Tady to vypadá úplně jinak, než v té automatový, arkádový. Radši hodím bombu. Ještě. On ještě žije, já už myslím, že to bouchá. Já už nemám. Už to bouchá, nechte mě. Co děláte vy blbci, když to bouchá, máte umřít. Uf. Já jsem to dal. Bez hlavy běžení dopředu se vyplatilo. Mise 3, kopce. Ježišmarja, co to je, proboha. Takhle má vypadat. Vypadá jako zkažený. No, rychle do baráku, hele, já mám ještě život vlastně. Dalšího člověka, launcher. Jo, hurá. Takže sobě si koupím lékárnu. Co to je za mlíko? Vrátí mě to do života, jo. No, nevím teda. Asi radši mám asi toto. Mě to sice vrátí do života, nevím sice jak. Ale... Ale hlavně to, by mi to vzalo určitě power-upy. Já mám teprve 3 power-upy, bože. Kůře si koupím. A jdu na to zase dál. Utíkej. No, tam nejsou dynamity. Vylepšení životnosti. Já bych spíš chtěl životnost než vylepšení. Proboha, co to je za grafiku? Sakra těch je. A nic nevidím. Rychlost jsem si vzal dobrý. Se hodí kuře, tak. Ještě, že mám tu rychlost. Ne. Pryč. Naštěstí jsem čekal zradu, jak jsem si to hned nevzal. Fuj, jsem uhnul i tady na židli. Tak jsem se lek toho granátu. A zase ničení budůvek. Lékárnička, paráda. Ty parchante, ty mě ty budeš kuchat zezadu furt. Boty, dítě už je mám. Budu mít ještě rychlejší, asi ne. Možná jo, nevím, jak to porovnat. Tady něco je, no. To bylo tak takticky schovaný dole, že to bylo určitě něco vzácného. Ani jsem nepoznal, co to je. Určitě nějaký speciální bonus a nemohl jsem si ho vzít. Já jsem dalším. Stanu. 10 korun mám. Bombu, že bych si vzal životnost, ale já žiju? Mám plnou životnost.
se to děje? Ještě mám 5 korun, si můžu utrácet? Že bych koupil něco někomu jinému, jenže já nevím, co mají, já se nemůžu podívat, co oni mají, nebo nemají, že bych jim něco koupil. Tak si to asi nechám na příště. Mohl bych si koupit, počkat, tady za 3 jednotky, no. Co pak já vím, jestli tahle mezírka jsou 3 jednotky, nebo kolik. Tohle 2 jednotky. Si to asi koupím radši, lepší než umřít. Tak to byly asi 3 jednotky, no. Takže vylejzám a honem makám pryč. Tady bude boss, au. Ne, nebude. Děkuji, že tady nebude dynamit. Pryč. No tak tady, samý dynamity. Hele, tady nemůžu ze spoda líst, protože tam voda. Tady si můžu udělat piknik. Taková krásná hra by to bylo, kdyby se tady nic takhle nedělo, i kdybych byl na zemi. No ale já mám furt tuhle tu zbraň, já bych chtěl aspoň tu rozstrojku. Žiž. Rychle na vodu. Já už mám upgrade. Už je jaký lepší. A já bych chtěl spíš tu druhou zbraň. No a mě dá dynamit. Tamhle, doleva dal žrádlo a mě dynamit. Já mám asi tu rychlost druhou sečtenou s tou první, protože lítám tady jak čamarda. Tady jsem viděl věci. Tady jsem viděl žrádlo. Já jsem úplně nažranej. Kolik mám bomb? 3. No konečně to přestalo, to bylo strašný. Ježíš, boss, tady bude. Už si myslím po třetí, teď už je to snad pravda, ne? Jo. Radši na něj hodím bombu. Znova. Naštěstí mě nezabil. Což co na něj ještě může bejt. Už je tu hej? Už je tu hej. Hele, mně se to daří, tahle taktika. Jdu do dalšího, do čtvrtého. Jezera a box. Co je to box? Nevím. Asi bažiny. Jak tak koukám, tohle vypadá jako nějaká bažina. Ale bažiny jsou swamp. Vylítávají tady ty modráci. Tady moc nemůžu běhat, ale já mám furt to běhání. A jak? Sakra. Já umřu, tak už mít nebudu a to už bude moje smrt. Tenhle jeden život je jediná moje záchrana, kde můžu něco dokázat. Tak dalšího, lasera jsem dostal. Dostal další život, jo. Takže, hele, tady už nejsou dál informace, nemůžu kupovat, to byly jenom 2 informace na začátku a nic dál. Power. Nebo bombu. To je dost... těžká otázka. Asi power. Zkusím, že bych měl ještě širší střely. Power. Ještě bych mohl bombu. Aha, já už nemůžu znovu power. Takže ještě si dám bombu, anebo bych si mohl dát nějaký jídlo. A tam ještě bude. Snad. Já si dám radši bombu na bose. Kdybych se náhodou dostal ještě k bossovi. Ještě mám 4 koruny, tak se ještě tady nažeru. Malýho kuřete. Tak. A rychle pryč. Všechno zežrát, 2 power, hezky. No, teďka už mám pořádný střely, teď se mi to líbí, další boty. No, to už asi nejsem, nebo jsem rychlejší, mně to přijde, že jsem furt nějak čím dál tím rychlejší, ale nechce se mi tomu věřit. Tyhle ty vyskakovači mě tady opravdu otravujou. Všechno zežrát, všechny bonusy. No teď mě nemůže ohrozit ani nikdo, kdo chodí ze zadu, protože já letím takovou rychlostí, že nemá šanci. Neví, že jsem tady proběh. Žíznivá čára. Ne, tady ta voda. To se mi nelíbilo už minule a teď se mi to nelíbí tuplem. Já do toho nechci líst. Já půjdu pěšo. Nevím, jestli jsem udělal dobře, asi ne. Protože tomuhle neuniknu. Jsem tomu unik. Tam po mně jede další. Tohle to sejmu. Tak.
To není dobrý. Radši hodím bombu, protože tam byly v záběru, teď si jenom tohle. Musím si to vzít, protože za prvý rychle se to pohybuje. Tak to jsem si měl vzít už předtím, tělo. Teďka mám 0 životnosti, to není dobrý. Jestli tady nebude 50 kuřát, tak jsem v háji. Lékárna. Dobrý. Tak aspoň to mě zachránilo trošku. Ježíš, tady je už zase voda. Aspoň doufám, tady bude boss. Doufám, že tady... Ne, nebude. Bude. Sakra, je tady boss. Vlastně, nadsvětelný střely na mě hoď. Ještě jednu bombu mám. Musel jsem to všechno vyházet. Viděli jste, jak si šíleně rychle střílel ty navádičky. To nebylo normální. Já jsem v pátým. A to je asi konečná. Došly mi bomby. Možná si nějaký koupím teda. Možná si tak jednu. Poušť. Co to je za kůly? Tady prosvištím. Nebudou vědět, čí jsou. Tady jsou nějaký power-upy. Takže se tam musím prokutat. Samozřejmě jsem... Nevím, co se stalo, mám dojem, že mi spadl granát nebo dynamit na hlavu. Proč? Tak já jsem měl maximální power a maximální speed. No jo, tak ten speed se furt zvětšoval. To je škoda. Tady s těma už nemám šanci. Jsem mu třeba tohohle paliče. Warner. No. S tím nikam neuteču. No a tady jsem mohl se schovat a nakoupit si jídlo, sakra. Tak to bylo trapný. Tohle mi dá plnou životnost úplně. A tohle 16 jednotek. Já mám stejně plno teďka. Takže bych si dal ten power nějaký za 8. Boty bych si rozhodně chtěl koupit. Načka, já jsem se mohl vlastně oživit. No tak teďka už se neoživím. To nevím, jak funguje. Ale můžu to příště zkusit. Teď si koupím ještě power. Jsem si měl koupit bombu radši, že jo, nebo 3 bomby, jestli se dostanu k bossovi, ale asi se nedostanu. No, tak chodím už aspoň trošku rychlejš, už to není takový to slimejší tempo. To se už dá trošku použít. Ježí zase tank, já nemám rád tanky. Co s ním mám dělat? Můžu akorát hodit takhle bombu. No a to je všechno, mě zastřelej. Co tady mám dělat? On ani nešel zranit? Rakeťák. Mám si rakeťáka. No, hodím sem bombu. Hodím ještě jednu. Nehodím, protože nemám bombu. No. Je tohle to normální? Laserák. No. Co v dobu jsem nenašel laser a možná ani nejde najít. Jde použít tady s tím. Teďka budu mít tlustší laser trošku. Je silný. Sejmulo ho to. Tak, já jsem aspoň v autě chvíli, takže budu chvíli nesmrtelný, dokud mi nezničí auto. Bych tady potřeboval sebrat. Já můžu ničit i tady ty palmy. Ne, tak to bylo. No, tam zase nějaká bouchla, jak to, že tohle nejde. Tak se mi to zdálo. No už to zničili, ale já jdu nakupovat, jenže jsem toho moc nepozbíral, takže já se neoživím. No to chce oživení, chce 15. Takže já si můžu vzít power, anebo si můžu vzít bombu. Jednou bombou, ale já mám 2 bomby. Aha, no tak to si vemu bombu, bohužel. Ten laser bude totiž určitě extra silný. Takže pokud ten boss nebude moc bláznit, jestli se k němu dostanu, tak bych ho třeba mohl oddělat tím laserem, ale radši jsem si vzal bombu. 3 bomby, nevím, jestli to bude stačit. Normálně by jim to mohlo. No samozřejmě jdu blbým směrem. Rychlost 0. To je nejhorší. Power up rychlosti. Je nejlepší věc, co se tam může stát, no, co nějak netrefím. Já se snažím utíct. Čeká se, otačím zabiju je. Tak. No, už jsou tam narozený nový.
Mňamy, mňamy. Tak, jdeme dál. Je to celkem takový jako skoro bezpečný. Žádný tank v cestě. Bonusy mi dávají, teďka už mi dávají špatný bonusy, ty nechci. Výbušní bonusy nejsou dobrý. Já můžu střílet tady přes ty bariéry a oni ne. Jsou tam jak slepice na střelnici. Tady nový bonus. Jo. Aspoň, že tohle vychází, že tady mají různě poschovávaný bonusy tam, kde chci, aby je měli. No, jsem do něj vběhnul, jsem čekal, že už v tu chvíli dávno vystřelím, jenže ještě jsem neměl nabitý laser. Tady už můžu střílet. A je tady tenhle ten parchat. No, laserem bych ho krásně dostal odsaď, protože to má dosah přes celý obraz. A jsem ho krásně dostal. Ale nedostal jsem ho krásně, dostal jsem ho s nervama. To má damage. Krájí tanky na potkání. Se skoro přestávám bát tanku. Začínám se bát normálních lidí. Jsou tady dva lidičky, proč se to zpomaluje? Boss. Co se tohleto, kde jsem, sakra? Tady přijíždí nějaký kreténi. Co to je? Jsem na nějaký dálnici, ne? Ači hodím bombu. Aha, on tam není sám. Ještě hodím bombu. Ještě. Možná bylo zbytečný, on asi umřel. Ači hodím bombu. Nemám co házet. Jo, takže on by to sestřelil ty rakety. Přežil bych to. Nemusel jsem házet tu bombu. Nevadí. Radši jsem ji hodil, než chcípnout. Jsem v šestým. Ulice. Tak to bude moje konečná. Tady to bude těžký. Na ulici je to vždycky těžký. Tohle je nějaká post-apokalyptická ulice. S tím laserem se hraje blbě. Hlavně, že když nemám žádnou rychlost. Tam jsou bonusy. Power up. A silnější laser. Mě sleduje tenhle ten zase za mnou. Já jak takhle musím furt před nima utíkat nahoru, tak tady je milion beden určitě. Kde jsou samý parádní věci, co chci. A neberu si je. No, bomba. No, tady jsou jenom tyhle ty bonusy. Tady přesto nemůžu, ne. Přes šutry nemůžu. Tady si jdu nakoupit. Kolik mám korun? 22, jsem bohatý. Hele, nějaká rada. Koupím si radu a můžu se dvakrát oživit dokonce. Takže co mi řeknou za radu? Doufám, že to bude něco novýho, ne, že v bedně je bomba. Drž se dál od jedovatýho plynu. Nějaká novinka. A další rada. Ještě jednou se můžu nechat poradit. Asi to udělám. Protože víckrát už se sem nedostanu. Raketový auta vezou jedovatý plyn. Bacha. Ježiš, oni tam mají ještě něco. Já jdu teďka se přinést zpátky do života. A kdyby to bylo dobrý, tak bych oživil toho svého člověka. Prvního, který je úplně vypustěný na max a maximální rychlost, tak schválně. Když já bych radši tohle, aby měl velkou rychlost, jenže nejde. Takže tohle. Kdo by to měl, takže měl by to vzít tenhle je na max. Jsem ho oživil, já jsem ho oživil, haha. Takže můžu oživit ještě někoho a tím získat další život. Tady je ještě další rada, to už bych potom neměl na oživení. Takže já radši ještě využiju život. Oživím. Tohle je palič, tohle je raketák. Laser byl dobrý. Palič má aspoň rychlost a vylepšený pálení. Tak toho oživím. Tak. A doufám, že za něj teďka nebudu hrát. Já chci hrát za toho prvního. Ne, já hraju furt za tohohle. No to čekáš, až za něj umřu. No tak v pohodě. Já jsem jim zničil fontánu, co to je? Jsou normální. Tenhle ten raketák jakože má
otrávený jed, plyn. Jak se to měl asi zabít? Nebo jak se tomu mám vyhnout, když sotva lezu? Takže vemu si zase svýho. Tak, tohle je upalovák. Ve smyslu běhání. Jo, nějaký fleky to tam dělalo, no. No už mě to tady grilluje, no a co já s tím mám dělat asi? Mě tam zavřou do rohu. A nemůžu nic dělat. Za to jim zničím zase tady to. Fontánu. Rychle se nažrát, no to jsem se moc nažral, Dena. Taký barák. To je zametač. No, ten to spadne. A to je rovatý a teď mě zabijou. No, tak to byla moje poslední šance vzít si nějaký jídlo. No, tam nemůžu. Můžu se vrátit, asi ne, viď. No, samozřejmě, že ne. Teďka půjdu tudy a bonusy budou všude jinde. Zase tohle já to nemám rád. A mě, že ono to ani nebliká, že nemůžu to nějak pořádně ničit. Hodím bombu. Něco jsem zničil. Už nemám bombu, nemám životy, nemám nic. Proč mi chcete zabít tady toho mojeho nejlepšího? No už mám posledního Barnera, no tak s ním toho moc neudělám, má jednu bombu. Hodím do ksichtu tady. No, tím jsem skončil. Můžu ničit. Já jsem to zničil. O! Jsem v dalším. Všichni mi pokřípali, už hoří celý ostrov. Port. Předposlední level. No. Škoda, že mě to tam tak povraždilo. Tak jsem to pavrapnul aspoň, nevidím rozdíl, ale věřím tomu. Pavrapy, dejte mi pavrapy. Já ani nemůžu hledat tam, jestli jsou nalevo, napravo. Protože jen se tady začnou rojit a pak mě to přivraždí. Pavrap. Ježíš, zase tohleto. K tomu radši uteču, takhle sejmu. Ještě tu má takový zameták. Zdá se mi, že jdu blbě, ale dá se tady žrát. Jednu bombu mám, zametu všechno. Vždycky tak trošku voženu tím. Tak. Já jsem si myslel, že jsou to bedinky, a ono je to, oni jsou to bedinky, ale na prd. No, jak tohle mám zabít? On to chcípne, nebo takhle, když to zabijím, tak to chcípne, nebo co? To asi nechcípne samo, nebo musím jít dál? Nevím. Pak to najednou bouchne a nevím proč a zač. Nemůžu nikoho oživit, to je taková škoda. Já bych si mohl šetřit ty prachy na příští oživení, ale já si myslím, že se už dalšího nedožiju. No, tady jsou samý lékárničky. No, za 12. Za 3 bych si mohl koupit. Za 3 koruny si koupím. Zbytek si nechám, kdybych náhodou přežil, tak abych měl na oživení, ale to už se bohužel nestane. Ježišmarit, bachan to rovnou vystřelil. Zrovna, když jsem chtěl jít pryč přes něj, no jasně, zapte mě. No, oni mě zabili. Proč? Zrovna mi to tak šlo. 271 1200, tak už se v životě nedostanu. Jo. To bylo dobrý. Hlavně to, jak jsem měl vylepšený to běhání. A tady ty věci, co nevím, jak se střelit, to je na prd. Takže já si myslím, že by to stačilo. Vůbec jsem nečekal, že se dostanu skoro do posledního levelu, do předposledního jsem se dostal, že jo. Málem jsem zachránil prezidenta. Ale možná, ono nejtěžší je to na začátku. Možná, kdybych se to trošku naučil, a pak, jak je už člověk vyupgradovaný, víc bych se třeba oživoval. Tak by to zase nebylo třeba tak těžké. Takže já budu hodnotit tady tu originální verzi. Což není tahle, na kterou se teďka koukáme. Tohle je Arka 2. A ta má samozřejmě horší grafiku, ale to mi vůbec nevadí. Je to úplně v pohodě. A byla by to úplně perfektní hra.
kdyby tam nebyla jedna věc. A ta jedna věc jsou ty vojáci, který mi chodí neustále, nekonečně dozad. To úplně zabíjí polovinu hry. Protože když se někde objeví nějaký tank, na který potřebuji nějak mířit a vyhejbat se, aby mě netrefil tím dělem rychlým. Protože on střílí normálně všelijaký normální střely a potom střelí ještě rychlou střelu, se kterou míří do určitých směrů jenom. Takže já musím být někde, jak se hnu jinam, tak už mě může trefit. No ale když jsem někde a zezadu na mě furt někdo leze a já do něj musím střílet, tím pádem se pohybuju, tak se vystavuju riziku, že mě trefí. A jen co je pokosím a už chci zase střílet nějak do něj, tak už lezou zase další. To je strašný. Tohle to tu hru naprosto kazí. A je to hrozná škoda, že jinak by to byla naprosto bombová věc. No potom je docela divný, nebo překvapilo mě to, že jsou ty hry docela odlišený, protože v té arkádové tam normálně mám jednoho člověka, upgradeu se, jdu dál a hotovo. Ale v té originální tam mám taky jednoho člověka, ale můžu si v těch stanech najít vždycky kámoše. A když umřu, tak potom hraju za toho kámoše. Sice není vyupgradovaný, ale pořád je to další život vlastně. A má, teď mi došlo, že vlastně já si tady nezbírám jiný zbraně, ale vždycky ten kámoš, ten má jinou zbraň. Takže když chci mít jinou zbraň, tak asi musím umřít a hrát za jinýho. Nebo nevím, jestli se tam dá vybrat nějak. Třeba v tom stanu by se možná nějak dal i vybrat, abych šel hrát za někoho jinýho, bez toho aniž bych nejdřív umřel. To nevím. Vypadalo, že to nejde. Ale třeba to nějak jde. No každopádně je to zajímavé, že to má takovou odlišnost. Zatímco tady, v té arkádové normálně chodím, sbírám zbraně, měním si je. Tak. Ani tady nezbírám, myslím, rychlost. Tak v té originální je to takhle úplně jinak udělané. A docela super, no. Taky se mi líbilo, že ty zbraně jsou opravdu hodně odlišný. Hlavně ten laser, ten král, ty tanky, jak máslo. Jenže já jsem s ním, ten zase nejde vyupgradovat s tou rychlostí, takže jsem se s ním tam ploužil a to se nedalo prostě. A hlavně ten laser hrozně dlouho jako vystřelí a hrozně dlouho nemůžu nic dělat. Jsem tam bezbranej a až potom za dlouho zase můžu střílet dál. Nebo vystřelit druhou střelu. A co mi přišlo úplně nejdivnější, tady to nebylo teda divný, to s tím laserem to je normální. Ale co mi přišlo úplně nejdivnější, bylo ke konci ty auta, co tam jezdili s těma otrávenýma raketama. Takže já v té rychlosti jsem si vůbec nedokázal všimnout, jak je vlastně zabijím, jestli je vůbec nějak zabijím. Oni neblikali, nic nedělali, ničeho jsem si nevšiml. Možná, když bych se podíval na to video, tak by si všiml, co se tam vlastně dělo. Ale za prvý ty rakety lítaly strašně rychle. A za druhý střílel, zkoušel jsem potom s tím paličem, tím plamenometem, do nich pálit. A nic. Neblikali, ani jim to nic nedělalo, ani neumírali. Tak já nevím, jestli nejdou zničit, nebo co. Přitom některý, oni tam jezdili totiž dva druhy, jedny byly s těma velkýma raketama a druhý byly s malýma raketama, který stříleli přímo na mě. A ty s těma malýma raketama normálně bouchly, tak nevím, jestli jsem je odprásk, nebo proč. Ale ty s těma velkýma, vlastně myslím, že taky nikdy bouchly, já nevím. Každopádně vypadalo to, že vůbec to nemá vliv, že do nich střílím, a jenom že jsem šel nějak někam jinam pryč, tak najednou vybouchli. A nebo vůbec nevybouchli a zůstali tam a odešel jsem a nechal jsem je tam. Což bylo taky blbý, když jsem byl tam v rohu. Ze zdola zase samozřejmě furt lezli samý vojáci. Nade mnou bylo to auto a nikam dál jsem nemohl. Jsem se tam musel nechat vraždit. No. Možná kdyby se tohle zrovna nestalo, tak bych ještě se dostal dál. Že jsem se tam zbytečně, že jsem tam, myslím, ztratil život, no. Takovým kousíčku. A zase by to úplně tolik nevadilo, kdyby zezadu furt nechodili ty noví vojáci. Tak bych to tam třeba nějak dokázal vyklíčkovat. No, dá se tady nasednout i do různých dopravních prostředků. Třeba do jeepu nebo do člunu na vodě.
což se mnohem líp ovládá než na tý, v té arkádové verzi. Tam se mi to vůbec nelíbilo, tam to bylo nějaký rozjížděcí, co se týká člunů, u toho auta to bylo asi v pohodě. Ale rozhodně nedoporučuju, jak jsem zkoušel chodit pěšky, protože to auto, i když se blbě ovládá, nebo ten člun, tak on má nějakou životnost. A je to na to asi dělaný s těma počtama vojáků nepřátelských a střel, že si to člověk veme a že tam nejde pěšky. Takže je to tam docela těžký a když jdu pěšky, tak mi stačí pár střel a je po mně. Ale když jsem v tom autě, tak jsem vlastně nesmrtelný a čekám, až auto vybouchne, a když auto vybouchne, což mě nezraní, tak zase jdu po svých se svou vlastní životností. Takže mi to vlastně nějak prodlouží ten život. I kdyby se to blbě ovládalo a bylo to úplně na prd, tak pořád je lepší jít. Nebo se s tím výst a až potom zase jít se svojí kůží. No. Za začátku jsem myslel, že se vůbec nikam nedostanu, protože z těchto všech důvodů. Hlavně z těch důvodů. Úplně nejhlavnější ten důvod je to lezení těch vojáků do zad. Ale potom, když jsem udělal taktiku, že budu bez hlavy utíkat pořád dopředu, aby mě právě neohrožovali ty parchanti ze zadu, tak se mi to začalo víst. Taky díky tomu, že jsem sebral pár těch rychlostí, tak jsem mohl konečně pořádně běhat a někam doběhnout. Protože ze začátku, jak je ta postava pomalá, to se prostě nedá. To se tam plíží. A když už konečně vystřílím všechny za mnou nebo okolo mě a udělám dva kroky dál, tak už jsou tam zase znova. A kdežto tady s tím vyupgradovaným člověkem jsem je vůbec nemusel zabíjet a jenom jsem jim prostě utek. Takže to bylo v tomhle ohledu parádní. Ale i tak, když jsem byl u toho asi čtvrtýho nebo pátýho bose, jak tam střílel ty úplně šíleně rychlý naváděčky, to teda nechápu, jak jsem se tomu měl vyhnout. Tak ani s tím člověkem, který měl maximálně vyupgradovaný běhání, se to nedalo tomu uhnout. No. Potom, co jako druhý útok, tam mám bombu. Dlouhou dobu jsem si myslel, protože já to zmáčknu a uprostřed obrazovky se objeví nějaký výbuchy. No a celou dobu jsem si myslel, že to funguje plošně na celou obrazovku. A vlastně doteď nevím, jestli to tak náhodou není, ale přišlo mi, že to opravdu funguje jenom tam, nade mnou v prostředku, tam, kde to vybuchuje. Protože když jsem to hodil na bose a ten bos byl někde stranou, tak se mi zdálo, že mu to vůbec nic neudělalo. Takže potom jsem s tím se snažil mířit už, abych to opravdu hodil, nebo abych měl střed té obrazovky tam, kam chci hodit tu bombu. Ale jinak by to bylo naprosto dokonalá hra. No dokonalá. Super hra by to byla. Perfektní. Hlavně teda ta, ale oni v obě verze, i ta arkádová. Jenže to chození s těma lidma dozad toto naprosto kazí. A ještě jedno vylepšení by tam bylo úplně geniální a docela skoro bych řekl až potřeba. A to je, jak jsem o tom mluvil, že bych nějakým tlačítkem, který bych držel, když bych ho držel, tak ta postava by zůstala nebo nechala tu zbraň namířenou tam, kam zrovna míří. A takže třeba nahoru. A i když bych šel doleva, tak ona by pořád mířila nahoru. Takhle ona míří pokaždý tam, kam já jdu, což je logický a má to tak bejt. No ale když rychle potřebuju někde, třeba u bose, kolem bose chci běhat a jsem na boku, tak musím zase jít k němu, namířit k němu, střílet. A nebo ještě horší je to šikmo, když chci mířit šikmo, tak než se mi to povede, tak už on po mně dávno střílí a zase musím běžet jinam a nemůžu do něj střílet. Když to takhle bych si to namířil jednou šikmo, zamknul si to a pak bych si běhal kam chtěl, ale pořád bych šikmo do něj mohl třeba střílet. To by hodně usnadnilo. A i u toho prvního bose je to vidět, že tam ho buď zabijím půl hodiny, nebo na něj musím plejtovat bomby, což je nesmysl. Ale kdybych měl to zamykání, tak si to namířím trošku šikmo, abych nemusel furt ze zdola, anebo pořád zkoušet, když se mi povede namířit pořádně šikmo, protože on je hned u mě a hned musím jít zase jinam. A krásně bych ho sejmul. Ale bez toho zamykání je to hodně těžký. A tady bylo vidět, že on hodil bombu a všichni na obrazovce umřeli. Ale u toho bose, nebo i u třeba když tam byl tank a podobně, tak mi připadalo, že ne. Že možná ty obyčejní vojáky ta bomba zabije všude, ale to hlavní zranění to dá jenom v prostředku. Ale je to tak splašený,
že nemůžu říct, jestli to tak opravdu je nebo ne, ale přišlo mi to, že to tak je. Takže tolik asi k MERS. A není to ta hra, kterou jsem myslel. Já jsem myslel jinou. Jsem myslel, že to bude plošinovka viděná z boku. A na začátku jede jeep. Na ten jeep můžu skočit, nechat svíst se. A má je střílečka z boku. A ještě tam vypadávají granáty v podobě takového T divného. A to není ta hra. Protože ta hra, kterou jsem myslel, byla Might Knight Resistance. A tohle je MERS. Takže to je něco jiného. No. A teď teda nevím, jestli té hře dám hodnocení super anebo průměr, protože kdyby tam nechodili ty vojáci ze zadu, tak bych tomu dal super. Ale takhle, nevím. Já si myslím, že tomu dám spíš průměr. Bohužel. Takže já to vypínám. A vylosuju hru na příště. Takhle ne. Musím ještě nejdřív připravit. Tak. Takhle. Takže vemu si všechny platformy. Nevemu. Počkat, co tohle to bylo. Byl Mega Drive. A nejdřív to vymažu. MERS. Tady to vymažu. Potom si vemu všechny ty platformy. A vylosuju si, z čeho budu hrát příště. A bude to PC Engine. To bude určitě další letadlovka. A z PC Engineu to bude hra, která se jmenuje Klax. Logická hra. Tak to jsem na sebe zvědavý. Skládání takových kostiček. To asi nebude dlouhý let's play. A ještě dáme dva náhradníky. Jigoku Meguri. Vůbec neznám. A poslední náhradník. Lost Runner, Lost Labyrinth. Jo, Lode Runner. Load Runner. To je známá hra, tu znají asi všichni. Ne konkrétně tuhle já konkrétně neznám. Kdo ví, co to bude. Ale to se asi nedozvíme, protože my skončíme u Klaxu. Protože ten určitě spustit půjde. Jinak se můžete podívat tady na web. Můžete tam získat odměnu, hru na přání a podobně. No a příště se uvidíme u Klaxe.